Jakože tadyhle ta část si říká, ty vole, ta menuka je fakt skvělá, a ta druhá jako... Ty vole, já se asi popleju. Čau, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme Bean Boozled Challenge, neboli fazolky. Máme tady fazolky s dobrýma příchutěma i špatnýma příchutěma a máme tady tadyhle tu věcičku, kterou si budeme točit, kterou fazolku dostaneme. Tyhle ty fazolky nám paskytli Real Geek, takže pokud byste si chtěli koupit taky tyhle ty fazolky nebo jakoukoliv jinou sladkost, tak se můžete podívat do prvního odkazu v popisku. 100 000 lajků do 10 sekund, jinak už nebudeme točit. Takže... Oh! Copak? To nemůžu být tak hrozný. To je humus. To se protáhne co? Ty to je humus jak svině. Nasypeme to tam. A jak to bude probíhat? Můžeme si střihnout o to, kdo začne. Ten, kdo prohraje, ten začne. Je to odměna nebo neodměna? Nůžky, papír, teď. Takže začínáme. Aha. Tak překlad. Si to random otočne, cvrnkej do toho asi radši. To je úplně zbytečný. Počkej. A máme tam tu tmavou, tu... buď tady bude čokoládový puding a nebo psí žrádlo. Nebo psí žrádlo. Je to psí žrádlo a mě to chutná. To je humus. To je vždycky, to jsem na tom nejvíc nesnášel, ten smrad toho. Nejhorší je, že třeba smrdí zuby ještě druhý den. To psí žrádlo prostě. To v pohodě. To je můj bože. Počítá se to, jakože... No jasně, ty máš tu, to bude tutti frutti, že jo? Tutti frutti nebo ponožky. Mám pocit, že tady někdo žere ponožky. Jako nehroutí se z toho? Nehrota. Já si myslím. Parádní, fakt ty vole. Bezva. Pecka. Je to humus. Je fakt strašně hnusný. Tohle je... Zkažený vajíco, nebo... Nebo popcorn. Musím říct, popcorn. Že když jsem ty fazolky měl u sebe doma, tak ten popcorn byl horší než to vajíco. Takže jsi mě vlastně vůbec nepotěšil. Ne. Dobrou chuť. Děkuji. Je to popcorn nebo vajíco? Těžký to hnusný, veď? Poukně mě. Je to vajíco. Jo, je to vajíco. Jsem fakt hrozně teplý, ty vole, nevím, co se teplíme. A ještě se ten smrad je fakt horší než ta chuť, musím říct. No to hnusný. Ale jako vyloženě, že bych se z toho zgrcal, to ne. No, tak si hoď zase ponožky. Ty vole, jestli... Už tady bylo něco dobrýho. Já mám pocit, že tady sedím. Kámo, fuj, nemluv na mě vůbec. Mám tady další. Tutti frutti. Tak první dobrá příchuť. Musím říct, že to tutti frutti je moc dobrý. Chutná to jako perlička, jestli jste někdo měl perličku pastu, jak přesně tak to zahodný. Ale tak já si jdu dát ponožky prej s tebou. Jako? Bych si tomu dal nějakou skleničku vody na neutralizování chuti, jako jo. Ponožky. Z toho poseru, ty vole. To tutti frutti mi úplně zlepšilo náladu, já už jsem se chtěl rozbrečet a dobrý, už je to dobrý. Tak úplně všechno rozboří čum, no jasně, úplně dobře, on tady prostě překročí a kopne do úplně všeho, co tady bylo, kopne do světla, kopne do prvního stativu a kopne i do toho druhého, chápete to prostě, to je roh strašný. Zase se do něj kopnul. A žije. Nevím. Musím. Jdu točit. Takže ještě budeme jako teplou šipit z jedný láhve, říkáš. Tomáš, modrá, to je ta tmavá, to je buď zase psí žrádlo, anebo čokoládový pudding. Humus. Psí žrádlo mi fakt nechutná. Nejhorší je, že člověk si k tomu ani nemůže čuchnout. No protože to jako fakt jako... Ne, vůbec, nemůžeš. Kousneš a zjistíš. Zjištěno. Ono to chutná. Jako maso. To je puding? Já jsem měl psí žrádlo. Ono to opravdu chutná, jako... Já prostě nemám, ještě jsem neměl nic dobrýho. Oranžový, tečkovaný. Ne, hej. Oranžový tečko. Jo. No konečně něco zajímavého. Takže buď broskev, merunka. Broskev. Buď meruň... Ne. Tak co? Broskev. Vysvět. Broskev? Tak buď broskev nebo merunka, nebo prostě bledky. To tři, dva, jedna.
Jo, já mám vyloženě radost z tohohle. Ty jsou nejhorší. Ty jsou fakt nejhorší. Zatočíme? Ty vole, to je spin. No pojď. A mám tam, no konečně něco novýho, zelenou. Mám tam buď sopl, anebo šťavnatou hrušku. Akau. Sopl? Je to slaný? Nebo? To je zatím nejhnusnější. Jo? Hmm. Já fakt se asi pobleju z těch blitků. Nejsou to zase blitky. To zase blitky. Neříkej mi, že jsi chytal podruhý ty blitky. Yes! To je super, to se mi líbí tohle. Teda počkej, nechceš do nic kovaš? Tak pohoda, dobrý. Tak jo. Konečně něco novýho. Buď dětská plína, anebo kokos. Takže... Dětský vlhčený ubrousky. Wipes není to jsou... diaper. Není... Jsou tam baby wipes, takže prostě... Tím, že wipe se utírá zadek. Wipeneš to, utřeš si prdel. Tak, utírátka na prdelky. Ano. Vlhčený kapesník. Ty nejsou tak hrozný. Yes. Máš dobrý? To je fakt poprvé, co mám dobrou. Mám a to, kokos. To máš kokos, jo? To je hodně dobrý. A musím říct, že ani ty ubrousky nejsou tak hrozný. Jo, víš co? Už tadyhle ta hračička je super, jo? Počkej. A, modrý. Tadyhle ta hračička je super, ale teďka už si budeme dávat věci, které jsme ještě neměli, nebo jsme je měli málo, aby jsme to ještě trošku uvážili. Takže, uvážené. Mám buď toothpaste, mám buď zubní pastu, nebo berry blue. Blueberry je borůvka, ale nevím, jestli berry blue je jaký borůvka. Jako, snad na tom nebude moc rozdíl. Pasta. A tak to taky nemusí být. Ta ti docela jako vyčistí trošku po těch zvratkách, ne? Může být fajn. Že to je příjemná mentolová chuť. A asi bych si koupil bonbony s takovouhle příchutí. Fakt? A doufám, že se vytočí, nic to ještě nebylo. Hej, modrá, tak já si vezmu taky. Super. Ty modrý jsou fakt v pohodě. Tak jo. A mám borůvku. Je to borůvka, jo? A to je dobrý? To jsou sladěvčky. To je super. Je tam něco, co jsi ještě neměl? Neměl jsem Booger, Baby Wipes, Rotten Egg a Long Clippings. Mhm, jsme neměli ještě ani jeden tu světlo zelenou. Tak jdem do ní. Takže buď to jsou ostřižky z trávy, jakože posekaná tráva, nebo... Či uděláme teďka jinak, teď si vezmeme oba na jednu. Limetka. Takže mám třetí po sobě dobrou. A jako ten začátek byl fakt špatný. Komentář. Limetka je fakt kurva. Ono jako těžce komentuje, když má ten trošku zalepenou těm. Jako limetka je dobrá. No, jako ty baby vibes, to mi to nějak zachutnalo to psí žrát. Tak si... já starám s tebou, dáme si vždycky jednu stejnou. A budeme doufat, že ten druhý dostane to špatný. Baby vibes. Taky. A to není tak hrozný, to je jako... Víte, jako fakt, jak to chutná, jako když si čuchnete tím kapesem. To jsem zrovna neskoušel. A musím říct, že to vychytali docela v pohodě. Že to není vlčený. To není vlčený, no. Škoda. Je to show. Začal žrát a úplně, hej, what the fuck. Ještě jsem neměl Rotten Egg, nebo ten popcorn. Takováhle šíleně tmavá tam je. Hej, já jsem ještě neměl blitky. Takže ty máš co? Ty máš... Buď Rotten Egg nebo... Ty máš buď to zkažený vajco nebo popcorn a já mám... Já nevím, co mám. Já mám zvratky a nebo nějaký to ovoce tam. Zkažený vajco. Zvratky. Humus, co? No, ale nechci ani kousat dál. To zkažený vajco. Zkažený vajco nedám, to je horší než ty blitky ještě. Fakt. Já jak jsem měl dvě blitky, tak ještě jsou další zkažený vajce je fakt humus. To je ale fakt nechutný. A docela dobře to zadní. No nejen to, zajímala by mě celkově ta výroba toho, víš, jako jak se vytváří takovýhle chutě. Si dám, doufám, že to bude pasta. Já si dám to tmavý, já chci puding prostě, já chci ochutnat puding, jak tady udělám. Další žádlo. Je marný. Další žádlo? Ne, puding. Ono to bylo jak to psí žrádlo. A pak se to srovnalo ty chutě, urovnalo se to mezi těma zvratkama z minula. A zjistil jsem, že to je puding a je to fakt dobrý. Já chci ochutnat kokos, takže tady mám dvě. Oh shit, okay.
kokos. Jo. Je dobré. Chceš druhou? Počkej, já to dokážu. Nice. Dneska ještě s vlasama z té země. Baby vibes? Baby vibes, no. Ty fakt nejsou tak hrozný. Musím říct, že baby vibes a pasta je pěkně trapná. Každý si dá teďka dvě fazolky z vratek. Tak budou chuť. No, tři, no. Dva, jedna. Já mám jednu menuňku a jednu z vratky. Tenhle ta část plus si říká, tyhle, ta menuňka je fakt skvělá. A ta druhá jako, ty vole, já se asi popleju. A jako poslední věc si teďka dáme, že si nasypeme třeba 10 fazolek do ruky. Od každý jednu. Tak dámy a pánové, máme tady 8 fazolek od každý jednu. Takže finále, finální ochutnávka. Už jdeš na to? Tak pojď. To je, tak tohle je vážně. Já to dám. No kokos. Už tam vytvořilo strašně něco zvláštního. Mě se tam vytvořila zubní pasta s ponožkama, hruškou, kokosem, psím žrádlem a soplem. Mě fakt voní zdržky. Nevím, mi tam dělalo. Ta pasta mi tam vytvořila s nějakým tím ovocem strašně zajímavou kombinaci. A kokoska to doplnila, je to fakt dobrý. Mene všechno z dnešního videa. Díky, že jsi koukal. Pokud se ti video líbilo, můžeš mi tam hodit like. Pokud nemáš, tak mi samozřejmě přihláš odběr a mrkni se na kanál Petkola, který máš v popisku společně s Rilíkem, díky kterému máme tyhle úžasné fazolky, tam si je můžeš taky zakoupit. A jak říkám, to je teda všechno, takže to je to, že žereš jak joja. Jak co, jak jim to přirovnal? Jako co to zobeš? Jak ptáček zrní. Jak ptáček zrní. Tak jo, díky, že jste se koukali, těším se na vás zase příště a nazdar. Mám bodovka. Nazdar.